den, vítejte na Mobilmánii. Moje jméno je Pavel Enderle a dneska si ukážeme, jak funguje GSM Alarm EMA od společnosti Flyzer. GSM Alarm EMA od společnosti Flyzer vypadá následovně. Trojice diod, indikace baterie, alarmu a stavu GSM, vstup micro USB pro datový kabel, vstup pro SIM kartu a to je tak říkajíc si celé. Auto Alarm EMA je veskrze jednoduché zařízení, takže vše, co potřebujete udělat, abyste ochránili svého čtyřkolového miláčka, je to, že ho takto jednoduše nainstalujete do standardní auto nabíječky nebo chcete-li cigaretového zapalovače a samozřejmě předtím ho musíte nastavit pomocí dodávaného softwaru. Tak, Auto Alarm jsme úspěšně nainstalovali. Teďka zavřeme vozidlo. Pro jednoduchost ho nebudeme zamykat, protože nechceme, aby jsme si ho poničili. Vstoupíme kousek a nezbyde než zařízení aktivovat. Vytočíme, necháme jednou prozvonit, nebo jednou a půlkrát. Právě v tuhle chvíli bychom měli mít alarm aktivní. Potvrzení tohoto kroku nás bude alarm sám o sobě informovat krátkým prozvoněním zpátky. Tak, nyní už je vše v pořádku a automobil je hlídán. Tak, a to je přesně okamžik, kdy na scénu přistupuje náš testovací padouch Adareba, který se bude snažit dostat do našeho vozu. Vidíme, že mu to nečiní sebemenší problém. A my budeme pozorovat, za jak dlouho autoalarm zaregistruje průnik. Zatím zloděj stále krade. A už jsme se dočkali SMSky. Tak a právě v tuhle chvíli jste zjistili, že vám někdo krade automobil. Takže co zbývá? Jít si vyšlápnout na zloděje. Co tady děláš, ty darebo? Auto zachráněno.